jak přežít šedivé zimní večery? Nebude to snadný, ale to není tvoření historie nikdy. Dneska to nech na nás. Za prvé, uvelep se. Za druhé, dej si něco na zub. Za třetí, mrkni se na seriál o ulítlé rodině. Dva díly, jeden za druhým. Co ty na to? Mám to. Život uprostřed. Od pondělí do pátku vždy ve 20 hodin na Disney Channel.